Security neboli ochranky, takže prosím vás o tom. Red flag the airport. Ty hned poznat, že se nám jedná právě o ten pevný start. Zavřívacího kola, jak vidíme, start bude pevný, výkon letní, vlastně výkon na hraní, co jste na hraní, tak v 8 a to vás připravíme po celý dnešní zítřejší den. Thank you.
na 40. titul In Memoriam, čili vlastně posledně. Thank you.